Blíží se nám Vánoce. Kvůli tomu se v centru pohybuje větší množství lidí a je na to potřeba reagovat nějakými opatřeními ve veřejné dopravě. Kromě toho budou tématem dnešního Expressu například tunelbusy. Vítejte při jeho sledování. V polovině měsíce o prodlouženém víkendu proběhla další výluka metra. A pokud vám unikla, hádejte, kde byla. Ano, správně, na trase C mezi Kačerovem a Muzeem. Byla to zase výměna starých pražců. Náhradní dopravu zajišťovaly autobusy XC mezi Kačerovem a Hlavním nádražím a některé linky byly kapacitně posíleny. Jinak bylo vše stejné, jako při všech minulých výlukách v tomto úseku. Chodkova ulice bez tramvají a 22 nejede na Pražský hrad. Na přelomu listopadu a prosince proběhla týdenní výluka mezi Malostranskou a Chodkovými sady. 22 ani 23 nejezdili vůbec, 12 jela po nábřeží a 20 s 22 byly ve směru z centra vedeny jednosměrným objezdem přes právnickou fakultu a poté zpět na Barrandov nebo do Hostivaře. 18 to brala přes Letnou a 21 jezdila mimořádně i o víkendu. Náhradní dopravu zajistilo metro A a zvláštní linky 30 ze Špejcharu na Divokou Šárku, 32 z Vypichu přes Pražský hrad na sídliště Petřiny a 35 z Bílé hory přes Hládkov na Špejchar. Do Středočeského kraje se nám od 10. prosince zapojí další dvě nové oblasti. Na Velvarsku bude rozšířena linka 617 z Kladna do Mělníka, která nově obsluhuje Velvary a navazuje na vlaky linky S44 z Kralup. A také nová linka 593, obsluhující některé obce okolo Velvar. Druhá oblast nově integrovaná bude Byšicko a Kokořínsko. Asi nejvýznamnější změnou je prodloužení 477 z Mělníka až do Mladé Boleslavy a zavedení několika spojů i o víkendu v celé trase až do Roudnice. Zavedena bude také nová linka 668 ze Mšena do Všetat s návazností na vlaky do Prahy, čím se zlepší možnost cestování z této oblasti Kokořínska, která dosud byla závislá jen na nepříliš frekventované a dost pomalé vlakové lince S33. Dobrá zpráva pro obyvatele či návštěvníky Mělníka je i ta, že 369 z Prahy bude nově jezdit i o víkendu každou půl hodinu a nejen každou hodinu. Každý prosinec přichází celostátní termín změn jízdních řádů. Projeví se to i u vlaků v pražské integrované dopravě. Na hlavních tratích bude doplněno několik spojů nebo budou některé krátké spoje prodlouženy a posílí tak dlouhé spoje, které bývaly přetížené. Na lince S40 bude posílen provoz mezi Kralupy a Slaným na interval půl hodiny ve špičce pracovního dne. Více vlaků bude jezdit také pracovní dny na S76 mezi Zadní Třebaní a Litní. Posílení a zpravidelnění provozu se dočká i linka S8 mezi Prahou, Vraným a Čerčany a také S33 mezi Mělníkem, Mšenem a Mladou Boleslaví. Zapojeno bude několik nových úseků do pražské integrované dopravy, a to v oblasti Kolína, Kutné Hory a také jižně od Benešova. Bohužel ani v jedné nově integrované stanici zatím nebudou označovače jízdenek. Autobusem z Anděla do Davids za 10 minut? Zatím ne. Ropid zveřejnil informace o plánovaných autobusech jezdících tunely městského okruhu. K jejich zavedení mělo dojít už v roce 2015, avšak dosud se tak nestalo a je to stále diskutované téma. Aktuálně sledované varianty navrhují nové linky mezi Andělem a Vítězným náměstím, mezi Vítězným náměstím a Letňany, nebo například vedení 191 s Trahovským tunelem na Kajetánku a poté k Vypichu. Na webu www.pit.cz jsou jednotlivé návrhy podrobně popsány, včetně jejich pozitiv, negativ a efektivity. Přestože společnost Ropid zavedení takových linek podporuje, naráží to na problémy, jako je nedostatek řidičů, příliš velký provoz aut ve Strahovském tunelu, budoucí zánik terminálu na Knížecí nebo nesouhlas Prahy 6 s přidáním dalších autobusů na Vítězné náměstí. Z toho tedy vyplývá, že zavedení takových linek není nic jednoduchého a rozhodně nemůžeme očekávat, že k tomu dojde v nejbližších měsících či letech. Každý rok před Vánocemi bývá posílen provoz veřejné dopravy, zejména v centru města. Metro na všech trasách jezdí o víkendu častěji. Na tramvajových linkách 5, 6, 7 a 11 jezdí článkové tramvaje místo solovozů a na autobusové lince 188 jezdí kloubové autobusy. 119 je posílena tak, aby navazovala na každé metro na Veleslavíně.
Kvůli některým obchodním centrům bylo odloženo uzavření východu ze stanice metra Náměstí Republiky k náměstí až na Leden. Znáte lanovku na Smíchově v hotelu NH Prague City? Bohužel skončila její životnost. Poslední den provozu této lanovky bude 1. ledna 2018 a poté bude lanovka zrušena a nahrazena novým šikmým výtahem. Takže pokud se chcete lanovkou svést, určitě neotálejte. Najdete ji ve výše zmíněném hotelu a její provozní doba je od 5 do 23 hodin. Za použití lanovky se nic neplatí. A mimochodem, video s rozhovorem o této lanovce najdete též na Metrobusu. To je pro dnešní Express vše. Nezapomeňte nám do komentářů pod video napsat svoje hodnocení, sdílet, odebírat a lajkovat. Příští díl Expressu nás opět čeká shrnutí za celý rok. Takže příští měsíc u dalšího Expressu. Ahoj!